Anonym a Pariska, výsledek kalady trunkátové spor bez bezpětný kouč, a to 66,16 sekundy. Jelikož se blížíme ke konci, nejsou připraveni jezdci, kteří budou dekorováni, pět nejlepších dvojic, jako Renata Valašková Kontero, Pavla Benešová Asteres, Karel Dynická Puč, Špoková Pandošek a Tania Martin Sydney. Zatím tyto jezdci vedou v průběžném pořadí na prvních pěti místech.